Takže máme 14 hodin, zavřeme volební místnost a začneme počítat. Předčasné volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky skončily v Otrokovicích vítězstvím sociální demokracie před stranou ANO. Úderem 14. hodiny se v sobotu zavřely volební místnosti a členové komisí začali sčítat hlasy. Při volbách nedošlo k žádným incidentům a tak si můžou organizátoři odškrknout další splněný úkol. Ještě jeden na ně ale v nejbližší budoucnosti čeká a tím budou doplňovací volby do Senátu. Neboť současný senátor Tomio Okamura se dobrovolně vzdal svého senátorského mandátu a stane se poslancem. V Otrokovicích jsme volili ve 13 volebních okrscích, ve výpisech ze stálého seznamu voličů bylo zapsáno něco málo přes 15 000 voličů. Volební účast se pohybovala v Otrokovicích kolem 59% s tím, že do urny volebních uren voliči vhodili na 8903 obálek. Někteří voliči využili přenosné volební schránky, to znamená téměř ve všech komisích byla vyslána část komise do Otrokovic a navštívili některé voliče přímo doma, kde si mohli odhlasovat. Město Otrokovice tradičně podporuje regionální včelaře. Také letos jim přispělo příjemnou částkou 9 000 korun k tomu, aby mohli chovatelé včel nakoupit cukr pro umělé dokrmování včelstev v zimním období. Město Otrokovice dlouhodobě podporuje místní včelařskou organizaci a řekl bych, že nejenom místní včelařskou organizaci, protože, jak možná víte, nebo nevíte, v dnešním roce proběhla velká konference Českého svazu včelařů, která byla právě v Otrokovicích, byla pod záštitou hejtmana Zlínského kraje, pana doktora Mišáka. A tam se město taky podílelo. A jinak vlastně město si velice cení té práce včelařů a snaží se podporovat aspoň nějakou částkou, kterou se podporuje zimní přikrmování včelstev a vůbec ta činnost svazu včelařů, protože bez včel, jak všichni víme, bychom byli ochuzeni o spoustu plodů a plodin, které vznikají jenom na základě toho, že vlastně květy jsou opilované a že ty včelky teda nám tam odpracují to, co mnozí ani nevidí, a tím pádem se o ně musíme všichni starat a město se snaží aspoň touto drobnou pomocí těm lidem, kteří umí s těma včelkama hospodařit, tak se snažím ten život trošičku usnadnit. Kulturní pozvánka nyní směřuje na malé diváky. Především pro ně připravilo Otrokovické loutkové divadlo nedělní představení. Chtěl bych vás pozvat na nedělní představení divadla Povidlo do Otrokovické besedy, a protože je to náš domovský soubor, tak nejdříve několik slov o něm. Divadlo Povidlo má své kořeny, dá se říct, v dávné minulosti. Před více než 20 lety vznikla skupina nadšenců, kterých se ujal Jarda Kovanda, zkušený zlínský dramatik. S jehož jménem je spojeno první desetiletí existence divadla Povidlo, které v tomto období také našlo zázemí v Otrokovické besedě. V posledních 10 letech je vedoucím souboru Robert Bazika a pravidelně a každoročně přichystá pro otrokovické děti nějakou pěknou loutkovou pohádku. Tentokrát to bude Ostrov splněných přání Vojtěcha Cinibulka.
Je to klasická česká kaškovárkovská pohádka o hledání mořské perly, která splní každému jedno přání. Hra s Kašpárkem, jeho přítelem Pedrem, čarodějnicí a piráty je upravena do soudobového úsměvného hávu, hrána plochými loutkami a doplněna písničkami. Nebude chybět boj dobra se zlem, dobro nakonec zvítězí, mořská bouře, led na koštěti, ale dost, nesmíme prozradit všechno. Snad jen to, že divadlo Povidlo hraje tuto neděli ve velkém sále Otrokovické besedy od 15 hodin divadelní hru Ostrov splněných přání. A ještě jednu věc, Kašpárek vzkazuje, že se na vás všechny moc těší. Takto v sobotu v podvečer skandovalo téměř 500 diváků ve sportovní hale v Otrokovicích domácím Panterům, kteří v zápase nejvyšší florbalové ligy porazili favorizované Střešovice 6-4. Vývoj utkání konečnému výsledku přitom nenasvědčoval, domácí po většinu zápasů spíše dotahovali, ale v poslední třetině se pod obrovským náporem fanoušků v Panterech probudil jejich bojovný duch. Domácí florbalisté nechali na palubovce úplně vše a zaslouženě vyhráli a porazili 15-násobného mistra republiky. To dnešní utkání, zisk bodu proti Tatranu Střešovice je něco fantastického a nečekaného. A jsme první celek v lize, který to letos dokázal, takže je to super. My jsme rádi, že jsme do toho utkání stoupili úplně jinak než na Chodově, kde ten výkon byl hodně špatný, tak jsme si řekli, měli jsme sezení v šatně a řekli jsme si, že takhle to dál nejde a dneska to byly úplně jiné Otrokovice a hlavně před tady našima divákama se nám vždycky hraje fantasticky a nikdo si nedovolí vynechat žádný souboj, takže bylo to tvrdé utkání, ale povedlo se nám. A dosavadní průběh sezony je z hlediska vedení klubu určitě příjemný, protože 15 bodů po 7 kolech jsme upřímně ani nečekali na začátku sezony. Strašně moc nás potěšila výhra domácí nad Vítkovicema 4-2 a co mě jako manažera klubu nejvíce těší je, že cítím z toho týmu, že funguje jako celek a že ti kluci prostě makají, jsou mladí, ale makají. Drobná kaňka na té sezóně je, že nejsme schopni venku proti silným soupeřům se dostatečně skoncentrovat na utkání a ještě neumíme venku potrápit silné týmy a to doufám přijde časem, až ti kluci vyspějí. Teďka nás čeká Ostrava v pondělí hned, tak doufám, že tam nastoupíme aspoň v takovémhle tempu jako dneska, protože pak vyhrajeme. Když jak jsme nastoupili na Chodově, tak by nás porazil kdokoliv, no to jsme se porazili sami. Tak nejde to tak a sami nevíme, čím to je, snažíme se na to přijít, uvidíme, no.